Ahoj lidi, dneska si zahrajeme, zahrajeme si Luxury Plane Tycoon. Tak jdeme na to. Jdeme pro peníze asi teďka, jak to bývá u Tycoonů v Robloxu. Takže tady vybereme peníze. A jdeme nahoru, to mám peníz 24 peníze, dobrý. Tady aspoň něco máme. Počkej, tu je sofa, co to bude? Aha. Jo, pilot. Miro. Co to je? Může mi někdo říct, co je tohle? To bude se v okno. Jinak nevím, jako. Ale dochází nám penízky. Tady všechno tak drahý, dveře. To je jako kytka za $25. Nechápu. To se tady před námi objevilo. TV $27. Jdem dom, prostě nechápu to. Je, aha. Bum. Tam máme $1800. Dobrý. Já si musím víc. Takže jako zatím nám jde tuní to letadlo dobře. A jestli chcete další díl, tak určitě dávejte odběr a like a tím podpoříte moji tvorbu a bude určitě další díl. Dveře za $35. Ale aspoň máme 1490 000, takže no. Teda 1490 000. Máme 1600 korun. Security. Veil. Co to je? Haló, co se to děje? Lantern, portable plant. Vůbec se nedívám na to, co kupuju, ale prostě všechno kupuju. Jen na prachy. To je hrůza tady tohle. Proč se mi neobjeví prostě? To, co to je vlastně? Co to je? To je bankomat. V tom letadle. Ale aspoň 6000 máme, no, dobrý. Si vypnem. Jo, takže 88 korunek za kytku, jo. Jako to si ze mě je srandu. Aha. Ale to je dobrý, jakoby to bude první třída, nebo druhá, nebo nevím, jak se tomu říká. Ale to bude ta první asi, jako. Sofa, no pasažér. To si tady jako kupuju pasažéry. Nevím. Máme 5000, což je dobrý, jako. Na začátku jsme měli 0 korunek, teďka máme tady 5000. No, security, 155 korunek, co to je? Aha, výplata.
To bude tím akvárium. To je asi nejlepší investice. Coffee table. Co to je? Aha. Pasažéra si kupuju, no. Super. TV stand. TV stand, door. Sofa, TV sofa. Pasažér. Co to je? Door. Proč vy to děláte? Schválně mi napište do komentářů, jakou hru bychom si měli zahrát příště. Třeba Grua Garden. Mě docela baví jako. Zatím jsem v tom jako nejsem úplnej jako nejlepší hráč, že jo? Což by se aj dalo čekat. Ale jako jde mi to. Proč se to tak seká? Halo? Vogo je... Počkej, co máme dělat teďka? Jo, zapnu si tady tohle. Teďka máme jít jako... Semka, jo? TV. Děláš? Nic. Vel. Ty vogo. Proč mi to tam furt jezdí? Ty vogo, pěkná řada. To už je asi mini být. 4 postele v jednom pokoji, co to je? Shield. Jedou? To nejede. Co to je? Mně se zabanoval mobil. Počkat. Svarta jump. Spíš svarta pád, ano. 38 000. Proč jim tam házíš mouku? Aha. Jo. Jo, tak si tady hačnu, odpočinu si pěkně, jo. Chill. Halo, my potřebujeme pracovat, aby jsme mohli vzlítnout. Co to je? Aby jsme mohli vzlítnout a letět někam na Maledivy. Jo. Jenom vidím mizet prachy. Jo, kuchyně. Co to je? Tady všechno stojí 1000. Halo, to je dražší než v reálním životě, teda co? Stones. Podle mě bychom si příštím videu mohli zahrát třeba Taxi Boss. To by byla taky dobrá. To je taky dobrá hra, jestli to znáte. Tam už mám taky jakoby své dobrý auta. Ne. Prostě to jde, ano. Jo, my to v sobotu, vy to asi uvidíte a my už budeme jako na dovolený, ale poletíme na dovolenou, ano. Kam mě to vede? Si to vypnu, ať mě to neotravuje. Aha, už mám 690 korunek. Proč? Proč mi to děláte? Nechci utrácet. Proč jsem se netrefil? Proč jsem se netrefil? 87 000. To dělává víc. Já mám další letadlo? Ne, aha, to je jiných hráčů. Já jsem nevěděl, že vidět jako jiný hráče. Ale jako jsem docela napředu, nechci se předhánět, ale
jsem dopředu, jako oproti nim. Můžeme se na konci videa jako podívat, jak to mají v jiných letadlech, ano. A ty security mi taky asi vydělávají, nebo nevím prostě. Ano. Proč? Dávám. Nechci si kupovat Masterchefa. Nechci si kupovat auto otáčení, nebo co to je? Ale... No. Super. Jak to, že mám 80 000? Aha, no protože jsem asi šel do bankomatu, sorry lidi. A asi to už říkám po 150, ale napište mi do komentářů, co byste chtěli, abych natočil jako příští hru. Klidně můžeme natočit i Bravko, mně to je jedno. Jako. Ano, hlavně, aby se to líbilo vám, mně to je úplně jedno. Napište do komentářů, já někoho z vás vyberu. Řeknu do videa vaše jméno, abyste byli rádi, že jo, happy. A můžeme klidně něco normálního, ne hru. Ano, protože já nejsem furt na mobilu, jen abyste to věděli, ano. Do prkínka. Můžeme třeba natočit, už jsem tam měl jakoby, tohle je první moje hra, nechci to poprvé točím hru. A podle mě už tohle bude poslední video bankomatu. Můžeme udělat další díl, jestli chcete, sakra, mě testínek něco. Sakra, ne, kam jdu? Vůbec na nic nevidím, víte lidi. Ano, a... Já jsem na houpačce, jo. Tady prostě ty divný, že jo. Ty prohlí. Ale nevím, co mám udělat teďka. Mám 129 000, což je jako dost dobrý. Ano, a co mám udělat? Mě zajímá. Mě vážně jako zajímá, co mám udělat. To já fakt nevím. Dáreček mám. Dárečky. Počkej, za 3 minuty budu mít auto svoje. Cože? Sakra. Svítí do očí. Tady se otočím. No a myslím si, že se můžeme podívat na ty ostatní, až to doděláme. Ano, a prosím, jednou vás dali like, prosím. Prosím! A odběr. Ano, hlavně odběr. A jestli nedáte odběr, tak já jdu. No a tím pádem, to, že se nám to, co nemá, že nemáme peníze, tak to je pro někoho dobrá stránka, pro někoho ta špatná, protože jsme skoro u konce videa. A do prkínka, co tady po mně leze. Tak, už je to pryč. Ne, tak, je to pryč. A jdeme se teda podívat na tady někoho. Ty jako, sorry, že jsem tam měl prst. Já mám tak blbě naulovaný tu kameru, že tam mám samý prsty. Sakra, kde mají tohle? Ono máš tam vzadu. Kolik má peněz? Mámo, nezdrej. Neboj se mě. Tady je někdo úplně novej. Aha. Jo, tak ty vybíráš hodně penízek, jako kámo. Hodně si vyděláváš. Jinak, asi už to říkám tak po 150, ale to má 346 000, no. A dejte like a odběr. Prosím. Jinak se vás najdu. Už jsme tady v tom, nazdar kámo, počkej, ona vyjíždí, to nejezdí. To je z Číny, kámo, to je z Číny.
co mám na hlavě. To jsem si ještě nevšiml. Ale tak jo, tak myslím si, že to dneska můžeme ukončit. A doufám, že se vám video líbilo doufám. A že jste jako rádi, že jsem natočil video. A napište mi do komentářů, jaký jste to objevil. Jo, ona ukončila hru. Jakou hru mám natočit příště, ano. Děkuju. Počkej, já si ještě vyzvednu ten dáreček, protože vážně to chci. Já mám na 6 hodin auto. No, super. A takže počkej, mám tam ruku, čeho, zdar.